Děkujeme, no a ještě takové zvláštní ocenění pro všechny odměněné. Ten svět bojových sportů je skutečně rozsáhlý a občas některý bojovník přeskočí i mimo tenhle svět samotného sportu. Možná by málo kdo tušil, že muž, který tak dovedně napodobuje Michala Davida nejenom svým zpěvem, ale i svojí vizáží, je bývalý ligový boxer.